Strana 29, cvičení 3, přečteme si zadání. Podle zadání řešte do sešitu. Na obrázku je znázorněna plocha, která se skládá ze čtyř stejných čtverců. Prohlížím si ten obrázek, no a vidím, já si je tady naznačím, ty čtyři stejné čtverce. Když to takhle rozdělím, tak jeden, dva, tři, čtyři stejné čtverce, z nich se skládá tahle ta plocha připomínající stupně vítězů. Jaký obsah má tato plocha? Aha, jaký obsah má tato plocha? Nápověda vlastně je už tady. Ze čtyř stejných čtverců, takže já, když si vypočítám obsah tohoto jednoho čtverce a vynásobím to čtyřmi, protože to je pořád stejné, takže plocha toho celého se rovná čtyřikleá ta plocha toho čtverce. No jo, jenže tady znám jenom 150 cm délku téhleté strany, ale pozor, je to čtverec, čtyři stejné čtverce, takže tady to budou tady tři stejně dlouhé strany, takže těch 150, a já si tohleto označím jako stranu A, a tady to bude teda také strana A, když je to čtverec, takže A se tedy bude rovnat 150 cm děleno a rovná se 50 cm. Tak, no a já vlastně mohu počítat plochu S1. To se rovná 50 krát 50. 50 cm Krát 50 cm. Rovná se 5 x 5, 25, 2, 500 cm čtverečných, jenže já nechci jenom tenhle ten jeden, ale já chci ten celý obsah. No a ten celý obsah se bude skládat ze čtyř stejných čtverců. 4 krát 2500 cm čtverečných, tak se to, to se rovná 10 000. 10 000 cm čtverečných. Tohle to je 8 a tohle to jsou 2. Tak, to je Ačko. A nyní B. Jaký obsah by měla tato plocha, kdyby strany čtverců byly dvakrát větší? Aha. Takže tato strana A se mě, měří 50 cm, ale ta nová strana by měla být dvakrát větší, takže by měla dvakrát del, byla by dvakrát delší, takže 50 krát 2, dvakrát 2 50, 100 cm. No a tady už budeme počítat stejně, takže S1 už nebude 50 krát 50, ale to je ten zvětšený dvakrát 100 Centimetrů krát 100 cm, 100 krát 100, to je dobrých, tady už 10 tisíc. A pozor, centimetrů čtverečných, no a ten celý, to je 4x, ten čtvereček. No, čtvereček. 4 krát 10 tisíc centimetrů čtverečných, krásných, 40 tisíc, centimetrů čtverečných. Tak. Já si myslím, že jsme, to, že jsme to zvládli. Takže zkontrolujeme úlohu A. Ano, 10 tisíc. A úlohu B. 40 tisíc. Výborně. Ještě, že tady byla ta nápověda. No ale já si myslím, že byste to zvládli i bez té nápovědy, protože tady bylo vidět, že se to opravdu skládá ze čtyř stejných čtverců.